Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Sledujete novinky elektronického sportu? A dnes jsem tu sama, teda aspoň mám svého Tigra. Co nás dneska čeká? Venku se nám pořádně ochladilo, takže doufáme, že sedíte hezky v teple a užíváte nový NES. Dívali jste se na charitativní stream Good Game? Na zahraniční LOL scéně se to pořádně hýbe. A v tématu si shrneme zimní Dreamhack. Přece jenom, co si budeme povídat, ve městě už je vánoční atmosféra, na staroměstském náměstí svítí strom, no a všichni už chodí s kasičkou. No a my se dneska v České novince podíváme na Good Game charitativní stream. Že i youtubeři mají srdce, už přece dávno víme. Tentokrát se o tom mohli přesvědčit děti v českých nemocnicích, pro které se konal charitativní stream Good Game v CSGO. Ke známým tvářím internetu se přidaly také významné firmy českého průmyslu. Do turnaje tak byly vysláni zástupci firm, jako jsou Alza.cz, Eset, Seznam.cz nebo Microsoft. Tým youtuberů nedal dohromady nikdo jiný než Jirka Král. Ten si na pomoc přizval zvučná jména i z Twitche, jako jsou Mazaríny, Filel nebo Czech Cloud. Tato sestava se nakonec radovala i z celkového vítězství, když si poměrně hravě poradila se všemi svými soupeři a ve finále zdolala tým RTS Munity. Celkem se na Xboxy a hry do dětských nemocnic vybralo přes 83 tisíc korun. Skvělá práce! A ještě pro změnu další novinka ze CSGO. Minulý víkend se kromě Good Game konalo také CSGO Battlegrounds, a to v pražské Intel Game Zone, kam se vydali 4 týmy, aby zde svedli boj o prize pool v hodnotě 20 000 korun. Nejednalo se ale o příliš tradiční záležitost, jelikož se hrály zápasy BO1, a to na náhodně vybraných mapách, mezi kterými nechyběly ani Tuscan, Inferno nebo Overpass. Ze čtveřice účastníků tvořených týmy Esuba Intel, Zero Damage, Erines a Made in Bratislava se nejdále dostali první dva jmenovaní. Napínavé finále na mapě Cobblestone nakonec vyznělo lépe pro hráče Esuby, a to až v samotném závěru celé mapy. Caparzo a spol. Si tak vybojovali odměnu 15 000 korun za první místo. Portál topgaming.eu roztáčí další sezónu v mistrovství České a Slovenské republiky ve hře FIFA 17. Už od prosince tak budete moci sbírat důležité body na online turnajích i offline akcích po celé České a Slovenské republice. 16 nejlepších na konci sezóny postoupí do velkého finále, kde už půjde o všechno. No a když si budete moci zahrát o první bodový příděl, už 17. prosince doražte do herního klubu Reload, kde na vás bude čekat konzole PS4 a turnaj pro 48 hráčů. Nebude chybět ani komentovaný stream, o který se postará komentátor na Nova Sport Michal Jinoch. Veškeré informace o tom, jak se zúčastnit, se dočtete na stránkách TopGaming.eu. Ve světě elektronického sportu nemá nikdo nic jisté. Dneska můžete být v jednom týmu a zítra můžete být v druhém týmu. Je to prostě jako když se ráno vzbudíte a máte chuť na holku, ale večer jdete spát a máte chuť na kluka. Můžete být prostě bisexuální. A ve světě elektronického sportu sice nevíme, jestli je někdo bisexuální, gay nebo heterák, ale může prostě střídat týmy, jako zrovna vy do hlavy. Už je to měsíc, co nám skončily letošní Worlds, a tak je čas na pořádný shuffle. A to ve všech největších světových ligách. Vše začalo v Koreji. Zatímco mistr světa z SKT opustil Duke a Benji a naopak posílil Huny a Peanut, jeho největší vyzývatel z ROX Tigers přišel o 3 a CJ Entus dokonce o 9 hráčů. Nový super tým se ale začal formovat pod KT Rollster, kteří prozatím podepsali Defta, Smíba a mistra světa Pona. V Evropě se dlouho spekulovalo o rozpadu Splice, ale ukázalo se, že dánská pětice spolu vejde i do 7. sezóny. To neplatí o H2K, které nečekaně opustil Ryu a kteří obratem podepsali Febivena s Fnatic. Švédská organizace také nezahálela a odhalila novou sestavu, ve které se objevil například SOAS. Velké peníze se v rámci budování Challenger Series týmu chystá utratit Paris Saint-Germain. Americkým přestupem týdne je odchod Reignovra z Immortals do Team Liquid. Immortals tak mají zatím jen 3 hráče, neboť korejského junglera následoval i support Adrian. Jejich největší domácí konkurent TSM se stále ještě zdráhá oznámit nového marksmana. Pohyb škatulat ale teprve začal.
V Americe se chystá 100 000 turnaj v Overwatch pouze pro týmy z USA. To je asi na truc, aby se zase nestalo, že jejich domácí akci vyhraje někdo z Brazílie nebo Evropy. Overwatch Winter Premier slibuje 3 týdny skupinových zápasů a propracovaný systém playoff pro nejlepší týmy, které se ale musí kvalifikovat. V akci bychom tak mohli vidět jména jako NVS, Cloud9 či FaZe Clan. Vyvrcholení celé akce bychom se měli dočkat na konci ledna. S koncem sezóny přišla i očekávaná ocenění Korejské asociace pro elektronický sport. Největším vítězem KESPA Awards 2016 se stal trojnásobný mistr světa v League of Legends Faker. Ten vyhrál nejen cenu pro nejlepšího lolkaře, ale i hlavní cenu večera, což vůbec nečekal. Faker se má poslední dobou vůbec skvěle. Po vyhraném mistrovství obnovil svůj kontrakt s SK Telekom, o jehož hodnotě se spekuluje. Nejnovější informace hovoří o $2,5 milionech. V dnešním tématu vyrazíme do Švédska na Dreamhack Winter, kde byla taky početná česká výprava. Už jste o tom slyšeli, no a dneska se rozvíte, jak to tam vlastně všechno dopadlo. No, Dida se určitě ožral, to je jasný. A jel nějaký ten svůj, co on to poslouchá? Hardstyle. Je tomu přesně týden, co skončil zimní svátek elektronického sportu v podobě švédského Dreamhacku. Do Skandinávie vyrazila i silná sestava českých hráčů, a to ve hrách Hearthstone a FIFA 17. Karetní stálice na e-sportové scéně odstartovala největší LAN akci na světě už ve čtvrtek a čeští hráči byli opravdu vidět. Nejlépe se dařilo trojici v podání Standy Civky, Matyho z Inside Games a pokrovače z Esuby Samsung. Zatímco Standa si svůj postup do vyřazovací části nevybojoval, tak druzí dva jmenovaní udělali naší scéně pěknou reklamu, kdy se probojovali mezi 16 nejlepších men turnaje. Bohužel si oba vylámali zuby na nizozemském hráči s nickem Mitsu Hyde, který měl opravdu formu a nakonec si odnesl i celkové vítězství v turnaji a k tomu $8,000 jako odměnu. I ve FIFA jsme měli několik želízek v ohni. Nejlépe se dařilo Didovi, který se probojoval až mezi 32 nejlepších hráčů v turnaji na konzolích PS4. Bohužel se mu stal osudným soupeř Ufonek 77. I přesto všechno skvělý výsledek v takto našlapané konkurenci milionových týmů. No a kdo nakonec ovládl virtuální fotbal? Na konzolích Xbox One to byl člen PSG eSports Agi a na PS4 zástupce organizace Millennium Manika. A ještě tady máme CSGO turnaj. My samozřejmě víme, že z českých nebo slovenských týmů se tam nepředstavil nikdo, ale neuškodí si připomenout, že jsme byli svědky opravdu výborných momentů. Pravděpodobně většina fanoušků favorizovala švédskou mašinu Godsend se skvělým Javim. Těm ale nakonec vypálil rybník tým Gambit, který má u svého kormidla bývalého spoluhráče Guardiana Zeuse z ukrajinských Naví. Gambit neměli slitování opravdu s nikým a jednoznačně si vybojovali první velký úspěch a k tomu hned odměnu $50,000. Tak takové bylo letošní ukončení sezóny na Dreamhack Winter 2016. No, my už netrpělivě vyhlížíme tu příští. Co vy? Jednu chvilku to dokonce dneska vypadalo, že se nám podaří někoho vyautovat. A samozřejmě takhle, když se někdy potkáme, my lidi kolem elektronického sportu, tak někdy padne samozřejmě, jo, to je buzerada, tam to je buzerada, to je co, ale zatím se ještě nikdo nepřiznal, takže jediný přiznání, který tady dneska je, že to už je dneska všechno. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.